Já slyšel, že jste mistr světa v pouštění draků, co vám k tomu povíte? Je to lepší než sex s dívkami. Tak to jo, teda no. A jak dlouho se takhle zvěnujete tomuhle koníčku? 5 minut. 5 minut? No. Tak to jste docela se naučil rychle. To přestalo foukat. No, začne chcát. Jsi šílenej, panáčku, no máš šílenej. Tam nějaký nimrod, pane bože. A nikdo ne po nás jde tam, čuč, se psem. Já to tam jdu. Asi jo. Nebo draky. Jak to může být, dva kiláky?